se do pachováček, konec. Jasně, Jo? jasně kouči, jdeme na to. 8 a pojďme, 9. Ještě jedno poslední. Se blížíme ke konci a dejme ještě jeden. Pojďme. A ještě jeden. Poslední opakování. Pojďme. To dá, Poslední, to to dá, bylo to dá, poslední, to je dá, to to dá. poslední. Ano, je to poslední. A ještě jeden. Kauzský slib, že to je poslední. A ještě mi dej poslední. Poslední. A poslední, jedeme No, zvedám. jak dlouho to ještě máte? Hele, jedeme poslední sérku a už jdeme domů. No, jenom za chvíli zavíráme. Aha, OK, tak já to pohnu, jo? A dělej, už zavíraj, dělej, zvedej. Děkuji, lásko, že jsi vybral takhle krásné místo na naše výročí a jsem hrozně ráda, že tě mám. Já si myslím, že jsem nemohl potkat lepší Jo, dej mi chvilku, já se omlouvám.